Jsme v zasedací místnosti společnosti Cold International a je tu se mnou pan Dušan Příbrský. Vy jste vlastně specialista na adiabatické chlazení, klimatizace, a takže už z toho vyplývá, že se budeme bavit především o adiabatickém chlazení. Jenom pro přiblížení, že základem nebo principem adiabatického chlazení je to odpařování nebo vypařování vody, při kterém vlastně procházející vzduch nebo vzduch, který tu vodu obsahuje, se významně ochlazuje nebo značně ochlazuje. Když to řeknu takto laicky, jak se to vlastně převede do praxe? Z čeho se skládají vaše jednotky? No, máme tady u sebe takový školní model, to není, to není klasická adiabatická jednotka, ale můžeme si na tom asi možná ukázat, že jednotky se skládají především z desorčního panelu. Mm -hmm. A po desorčním panelu stéká voda v tomto směru a příčně proudí vzduch. Mm -hmm dochází k blízkému kontaktu a vypaření, vypaření vody z povrchu desorpčního panelu a přitom dojde k ochlazení vzduchu tím skupenským teplem vypařování v našich podmínkách běžně o 8 až 12 stupňů, řekněme, v běžném horkém létě. Mm, to znamená, že tady máme teplý vzduch a tady už máme za, zatím tím panelem už máme vzduch Chladný. Tady už je vzduch potom ochlazený. Vlastně celý desorpční proces proběhne v rámci toho desorpčního panelu, který má v normální jednotce, v běžný provozní jednotce, má 150 mm. A zajímavý je, že při rychlosti vzduchu 1,5 m za sekundu, vzduch se trvá v desorčním panelu jednu desetinu sekundy. A za tu dobu proběhl adiabatický proces. Fyzika je mocná. A vzduch je vlastně na začátku desetstupňového panelu horký a na dokonce je ochlazený o 10 stupňů a můžeme ho pak už distribuovat do místnosti, pak už všechno ostatní je jenom vzduchotechnika. To znamená, že vlastně ta voda není do vzduchu jakoby rozstřikována a teprve následně se vlastně ta voda odpařovala, ale všechno to probíhá v rámci ne, toho. Ne, to bylo právě poměrně zásadní, proto vzniknul tenhle ten model jednotky, kdy jsme vlastně před 15 lety tady začínali s adiabatickým chlazením, tak zákazníci vlastně netušili moc, co to znamená adiabatický chlazení. Dost často si představovali, že někde bude kapat, stříkat téct voda. A když jsme přivezli tenhle ten model a spustili jsme ho, tak naopak jako vkládali obličej do, do proudu vzduchu a říkali, kde je ta voda. Říkám, mm -hmm. ta už je odpařená prostě v tom vzduchu a senzoricky prakticky necítíte rozdíl, pouze je ten vzduch chladnější. Mm -hmm. Kdybych se zeptal, vlastně, pro jaké prostory nebo pro jaké účely vlastně je to adab adiabatické chlazení vhodné? No, adiabaticky se dá hladit téměř všechno. E, takže například si řekněme, že čutora s filcem na povrchu je v podstatě adiabatický chladič. Mm -hmm. Ale mm, e, zařízení Coolstream jsou vyráběné pro promyslový prostory. Firma Kolce obecně zabývá odvodem tepelné zátěže z vysoce nebo více, zatíž, více tepelně zatížených průmyslových hal. A součástí toho je i vlastně takový komfortnější systém, než je běžné větrání a diabatický chladič. Takže naším typickým zákazníkem je průmyslová hala, nejlépe s nějakou tepelnou zátěží, to znamená plastařská, obrábění kovů, kde běží hromada NC automatů, chladí se hydraulický volej. Hmm. Až po běžnou montáž, případně sklářský průmysl, potravinářský průmysl, asi bych mohl vyjmenovávat dlouho a dlouho, i Tvárnice tom vznikají vařením sádry, takže jako dovedete si představit, jak to vypadá v hale, kde se vaří sádra po, po vagonech a my tam ten prostor chladíme v místech obsluhy, aby se tam dalo přežít. Za námi je tady takový jakoby model, že předpokládám, že to je model, že to není jeden z vašich typických výrobků. To je právě ten model, který jsme před 15 lety v kombíku vozili, vozili k zákazníkům a tam takhle v zasedačce spouštili, jo. spouštili adiabatický proces, aby si člověk, který byl tenkrát úplně neznalý, nikde adiabatický chladič neviděl, aby si mohl šáhnout vlastně na ten vzduch, který vychází z adiabatického chladiče a lidi se velmi překvapeně, že je to e, úplně normální vzduch, který se nedá senzoricky odlišit, prostě jenom je chladnější. Takže. A zajímavé bylo, že vlastně, kde vzniká ten, kde vzniká ten chladící proces, když tam žádný zařízení vlastně, jako, není tam žádný točivý zařízení. A dneska už to došlo k tomu, že ta jednotka už je tady pouze postavená, to je taková naše nostalgie. E, já ji mám rád pořád ještě, protože před lety jsem s ní strávil mnoho krásných chvil, ale dneska už nám tady jenom stojí, protože dnešní zákazník už většinou adiabatických lazení někde viděl, někde zažil. Máme tady už, dejme tomu, dneska stovku, stovku realizací, dvě stovky realizací, nemám to přesně spočítaný a bude tu asi přes tisíc jednotek, takže za těch, za těch posledních deset let byly ty dodávky poměrně masivní. Když bych se podíval třeba na, jak jste říkal, že tam není žádný točivý stroj, tak máme tady strojník eh, chlazení s kompresory a vedle toho bychom mohli jakoby postavit adiabatické chladiče. V čem je vlastně ekonomická výhoda využití adiabatických chladičů? No tak ekonomická výhoda je úplně jednoznačná. Tady se nedá ani počítat návratnost, protože zařízení je oproti kompresorovému chlazení v zásadě levnější. Neříkám, že je to výrazný rozdíl, že je to třeba neznatelná cena, to ne, ale potom provozně je to zařízení téměř na nule. Adiabatické chlazení je zhruba sedmkrát, sedmkrát levnější nebo energeticky úspornější než chlazení kompresorový a Zajímavý na tom je, že voda je poměrně speciální materiál, z tohoto právě vychází. Veškerý chlad eh, adiabatického chladiče se získává odpařením vody, to znamená přeměnou skupenského tepla vody, který je nutné pro odpaření vody, eh, přeměnou na eh, snížení teploty. Vlastně my odebereme to skupenské teplo eh, tomu proudícímu vzduchu, ale vlastně celému okolí, i tomu chladiči, i té i tomu vlastnímu deseručnímu panelu. 1 kWh chladu vyrobená adiabatickým chladičem stojí 15 haléřů. A srovnejte to dneska s 5 korunovou cenou 1 kWh. Ono to není tak jednoduchý přepočet, ale prostě plus minus to tak odpovídá, takže z toho vyplývá ta hodnota 7 přibližně levnější než kompresorových lazení. Dobře, ale to se dá použít vlastně obyčejná voda, obyčejná pitná voda, nemusí být nějak chemicky upravená nebo naopak. Nějaký. Je potřeba pitná voda, za prvé, protože ten vzduch, který je ošetřený tou vodou, tak je vlastně použit pro vnitřní užití, ano. pro vdechnutí. A Takže voda musí být pitná, v podstatě definice je pitná voda podle normy Evropské unie, bez úprav. Mm. Protože veškeré úpravy jako demineralizace, případně substituce jinými prvky, většinou činí nějakou, nějaký problém ve vlastním zařízení, to má technický problém mm. v tom zařízení, to znamená dochází k nějakému zvýšenému usazování, nebo demineralizovaná voda je agresivní. Takže pitná voda bez úprav je naším médiem. Takže není třeba ji upravovat, což samozřejmě by zase i zdražovalo vlastně cenu provozu. Že? A když teda mluvíme o pitné vodě, to znamená, že voda je do toho přiváděna, tady třeba je smáčen nějak ten, ten materiál, že, od co, co hygiena potom jako provozní nebo kdo hlídá provozní hygienu? Protože mohlo by se stát, že, že se tam třeba začnou množit bakterie. Provozní hygienu po dobu celých ledicích sezóny hlídá vlastní adiabatická jednotka Coolstream. Adiabatický chladič potřebuje, potřebuje údržbu. A znamená to v podstatě, že byste měl každý den přijít k adiabatickému chladiči v 70. letech, vypustit vodu, s metáčkem vysmetáčkovat celý vnitřek a zase prostě druhý den napustit vodu a adiabatické chladení vám bude výborně fungovat a nemáte problém. Jenže jak docházelo ke zdražování pracovní síly v průběhu 20. století, tak najednou už nebylo tolik pracovníků a údržba se začala zanedbávat a dokud zařízení běží, tak ho necháme běžet. Samozřejmě výsledek je ten, že v adiabatickém chladiči se vám během dne hromadí pil, prach, a tak dále v té zásobní nádobě. A pokud jedinou automatizací, jedinou automatikou je plováko i ventil, tak, tak to zařízení se samo schopno není. E, po roce 2000 je automatizace a řekněme i umělá inteligence, samozřejmě úzká umělá inteligence, která neumí hrát šachy, ale konec konců Deep Blue by neuměl ovládat adiabatický hladič. Tak tato umělá inteligence se dá naprogramovat do malého modulu Vago který ovládá celou jednotku prostřednictvím různých ventilů, takže jednotka se v průběhu, v průběhu provozu pravidelně proplachuje, vyměňuje vodu, samozřejmě doplňuje vodu, ale hlavně potom proplachuje, vyměňuje vodu, proplachuje a pravidelně se vysuší, to znamená, celá jednotka se vyprázdní a vysuší. A přistupuje k tomu ještě několik dalších bariér, které zajišťují, že případně Toto zajišťuje, že se nic ve vodě nepomnoží, voda bude stále čistá, vlastně když po půl roce přijdete k jednotce, tak voda v ní vypadá jako pitná. Neměla by se samozřejmě pít, ale asi by to šlo pravděpodobně. Ale e, zároveň jsou tam další bariéry jako nízká rychlost na desorčním panelu, která zajišťuje, že se neutrhávají kapky a případné bakterie lítají na kapenkách nad 5 mikrometrů, takže jde o to, aby se nedostali do vznosu. A zároveň jednotka má velice dobré rozdělení vody po desetročním panelu, tak aby nedocházelo k zanášení jednotky vodním kamenem, protože vodní kamen se začíná usazovat tam, kde přestává té voda, kde se odpaří. A tam, kde voda stéká dolů a vrací se do zásobní nádoby, tak tam se většinou tam se masivně vodní kámen neusazuje. A proto zůstává vlastně ta rychlost po celém desoročním panelu stále stejná a e, nedochází k přenosu, k přenosu vody do vzduchu, pouze vodní páry. A tohle jsou asi čtyři bariéry, mohli bychom se vysvětlit ještě dlouze, e, které zajišťují to, že jednotka je hygienicky čistá, jak to říct, hy, provozně, provozně hygienická. A vlastně tohle to je potom vlastně dokladováno certifikací u autorizované osoby. My jsme konkrétně použili laboratoř Dr. Rábe a následně Synla při další certifikaci dalšího modelu. A výsledkem je certifikát eh, podle VDI 6022, který platí pro všechny jiné vzduchotechnické systémy pro přípravu vzduchu pro pobytové prostory. Jestli můžu jenom na doplnění, když bude provozní přestávka adiabatického chladiče, tak ta, ten systém to hlídá, si hlídá hygienu sám a nemusí tam následně přijít nějaká obsluha? Těla... Ano, jednotka na konci, na konci směny třeba, no. vy vypnete, ale jednotka se vypne tím, že vypustí vodu, propláchne, propláchne systém a běží ještě asi hodinu, aby se vysušila. To znamená, ventilátor běží ještě asi hodinu, aby se vysušila, takže jednotka se nikdy nezastavuje plná vody a ne, neuspí se naplněná. Vy jste říkal, že máte vlastně jednotky Coolstream a vlastně už v tom rozhovoru, který jste měl zhruba před půl rokem s kolegyní v rámci jarního vysílání ESTA v TV, jste hovořil o jednotce Coolstream Star jako novince. To je, čím se vlastně ta jednotka odlišuje od těch předchozích? Jako z hlediska té konstrukce, které se věnujeme? Z hlediska technického principu se nezměnilo nic, ale jednotka samozřejmě vyspěla, co se týče vnitřních komponent, takže většina původně třeba i mechanických komponent byla nahrazena elektronickými, které už nejsou ani náchylné na nějaké zanášení případnými nečistotami. A systém CoolStream Star v podstatě znamená doplnění. Samotného, samotné komory adiabatického chladiče o vzduchotechnické komponenty, které umožňují celoroční provoz toho vzduchotechnického systému spojeného s adiabatickým chladičem Coolstream. Takže eh, jednotky mohou fungovat buď jako letní chladiče, jako chladiče eh, v létě a jako free cooling, chlazení vnějším vzduchem eh, v přechodném, případně zimním období a nebo poslední jednotka to je právě to R na konci, takže jednotka R je v podstatě rooftop s integrovaným adiabatickým chladičem, to znamená jednotka včetně dohřívání a směšování recirkulačního vzduchu. My jsme si možná na začátku mohli ještě říct, nebo by mne zajímalo, zdali vlastně uplatnění adiabatických chladičů ovlivňuje klimatické pásmo, ve kterém se nacházíme. A zdali třeba, když budu vybírat adiabatický chladič, tak zdali bych měl zohlednit třeba místo, kde výrobce vyrábí. No, zaprvé byste teda měl zohlednit, v jakém klimatickém pásmu bydlíte, nebo kde to chcete užívat, protože jsou samozřejmě místa teoreticky typicky deštný pralec, kde moc toho nevychladíte adiabaticky. Nejlepší by to bylo na poušti, ale tam zpravidla nebude voda. Takže mírný pásmo je nakonec to nejlepší, kde je vody dostatek. Vlastně relativně vnější vzduch je v létě relativně suchý, takže vhodný pro adiabatické chlazení a lidí a vody je to dost. Ale samozřejmě druhá věc je ta, že je i důležité, odkud jednotka pochází, protože jednotky adiabatické jednotky se vyrábějí v podstatě jako kompakt dost často. Není to sestavná jednotka jako u vzduchotechnic, klasické vzduchotechnické jednotky, kde si můžete říct, jaké komponenty použijete. Ale adiabatická jednotka Coolstream je v podstatě standardně vybavená například uzavírací klapkou, protože u nás je zima. Samozřejmě pokud je jednotka vyráběná pro Austrálii, tak pravděpodobně nebudou potřebovat uzavírací klapku, protože jim v zimě netáhne do místnosti. Takže to jsou asi zásadní rozdíly. Jednotka je vyráběná přímo v našem pásmu a hlavně pro naše pásmo, takže počítáme s tím, že jednotka musí přezimovat a jako taková je vybavená standardně například uzavírací klapkou. Používáme běžné vzduchotechnické filtry G4 a F7 jsou k dispozici. A to jsou asi ty důležitý kroky, který, nebo body, které je potřeba zohlednit při výběru chladiče. Jo, takže jenom, abych to zručně schrnul, Coolstream rozhodně není jenom tato část, ten desorpční výměník, ale je tam ještě další řada důležitých prvků, aby vlastně mohl působit jakoby plně hodnotný a samostatný prvek. Coolstream je vlastně kombinace adiabatické komory a vzduchotechnických dalších vzduchotechnických komponentů. Je. Já bych se chtěl ještě zeptat na jednu věc. Jestli jste se vlastně v praxi setkali s tím, že by byla, vznikala kombinace třeba vašich jednotek Coolstream plus jakoby strojního chlazení na, dejme tomu, na další dochlazení, co už neumí třeba udělat adiabatický chladič a zdali nějak, funguje regulace mezi nimi tak, aby to bylo optimální? Um setkali, ale ne přímo my. Mm. To znamená, eh, obecně adiabatické chlazení eh, se nedá použít jako předchladič pro kompresorové chlazení. To znamená, tyhle dva systémy nemůžou eh, spolupracovat v jeden čas. Mm. Eh, samozřejmě setkali jsme se s mohou spolupracovat, ale nepřinese to efekt, nepřinese to snížení snížení e, spotřeby toho kompresorového chlazení. Čili já bych se chtěl ještě na závěr teda zeptat, co byste tak jako z hlediska vaše zkušenosti doporučil projektantům, případně investorům, čemu by měli věnovat hlavně pozornost při výběru vlastně adiabatického chlazení? Tak my už jsme si řekli, systém udržování hygieny je důležitý, certifikace asi je to, co sice nedělá systém, ale zaručuje vám, že to existuje. Samozřejmě zařízení by mělo mít rozšiřující komponenty, včetně řídícího systému, které umožní provoz, na které jsme vlastně v našich podmínkách zvyklí a který očekáváme. A možná, co je poměrně další důležitá věc, z hlediska projektování, tak umístění jednotek přemýšlení. Musíme si uvědomit, že adiabatický chladič, i když se o sebe stará po v průběhu roku bez údržbově, tak na konci sezóny by měl potřebovat jako každý zařízení nějakou profilaxi, nějaký servis a vyčištění. A v podstatě se musíme ke všem čtyřem panelům desorpční jednotky nějak dostat. Servisních technik to musí přístup a nevěřil byste, co se ve světě najde za umístění, které prostě Vysloveně říkají, že tato zařízení nejsou servisována, protože není k ním přístup. Takže dáváme vždycky pozor, aby jednotky byly umístěny tak, aby byly přístupné pro servis na konci sezóny. Jo, takže kdybych takže, to schrnul. Další tak, doporučení možná. Jo, tak, takže by byla dobrá v takových těch zvláštních případech e, e, i žádoucí konzultace s vámi. No, já si myslím, že většina projektantů, pokud. E, projektuje adiabatické chlazení, tak s námi konzultuje a my jim poskytujeme i třeba některé výpočtové podklady, co se týče výkonu adiabatického chlazení a zároveň i veškerý další výkresovou dokumentaci a dokumentaci i co se týče zapojení, to znamená elektrických komponent. Já, já vám děkuji za rozhovor a věřím, že diaplatické chladiče právě pro tu svoji úspornost určitě mají velké místo na trhu chladicí techniky. Doufám, že budou mít a budou lidem dál dobře sloužit a většina zákazníků nebo pole zákazníků, kteří jsou spokojeni, se bude dále rozrůstat, protože většina zákazníků je se systémem spokojena.